ukazováček druhý pražek, třetí stína, prostředníček třetí pražek, první. Must be funny in the rich man's world. To je záměr, ty vole. Everybody's singing song, people having fun. Everybody's moving your feet to the rhythm of this beat. Everybody's singing song, people having To bylo chtělické, to určitě božské, ale já nejsem Bůh. Ale já nejsem Bůh. Ale já nejsem Bůh. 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 Propínám tě. Propínám. Nebo prvý. A ne naposled. A hrozně dobré vlasy. Postačí jediný. Zkusme být obaja. Jiný a bezvinný. Že nám může závidět. Pravda, že nás závidět. Přeci nám Může závidět. že tě mám rád. Zostaňme tak chvíli stát. Ještě si dáme tak. Kterou mám rád. Já neznám slova. Am I the only one? Yeah. Am I sexual? Yeah. Am I everything? Rock your body now, everybody. Yeah. Rock your body. So everybody, everywhere. Don't be afraid or have no fear. I'm gonna tell the world, make it understand. As long as there be music, we'll be coming back again. Everybody out, yeah. Rock your body out. Yeah, everybody, everybody, right? Streets back, alright. Rock your body out. Everybody out. Backstreet. Ahoj. Co děláš? Terko, co děláš? To bude konečně lehká práce pro nás. Kopi, co děláš? Co dělám? Ty vole, já se pronevěřuju veškerým svým předsevzetím, že nebudu v životě pracovat. Tátovo, hlavně chlapče nepracuje. Hlavně chlapče nepracuje a nezapravuje. To nefunguje. Hele, a co ta práce teda? Nepičí.
Takový krásný den, mohli jsme tady ležet, opalovat se a pít aperol. A my tady... Ale my jsme řekli ne. My jsme řekli ne. Co za otázku jsi to kladla? Proč jsem tak ošklivá? A teď to nechám jenom takový ten záběr prostě. Ať se to divák vychutná až do konce. To bych to taky neznal. Mr. Lova Lova, Mr. Lova Lova. She called me Mr. Bombastic, telefantastic. Me watches is a Mr. Rowe. Fantastic. Kam letíš? Watches is a Mr. Rowe. Koketice nejsou hodně libový. Nevypadáš moc jako... Kde máš motorku, frájo? Jo, jestli jsi zkombinoval s kretem. Sorry. Jako ty taky. Mě to nechal ty motor. Čím je problém? Je mi to fuk? Fok. Je mi to...